Okay, we now go in situations where we can have 6 against 6 or 6 against 5. Yeah, we will always start from one side as a more a situation that's more like in the game. Yeah. A teď budeme hrát 6 na 6, protože se dostaneme dostat 6 na 5, aby to bylo prostě víc jakoby přímo herní, jo? Aby to vycházelo jako přímo z toho zápasu. Tak teď vychází vyloženě jako v herní situaci, takže jde 6 na 6, kdy nechá útočící mužstvo přihrávací lajnu, v okamžiku, kdy pískne, tak ten, kdo má balón, háže branka chyb. A kývalí za každou cenu do rychlého útoku, není tam výrozbohu, ale prostě jenom jediný útok, aby se rychle přelíval balón, ale on se může rozhodnout, každá z hráček má své číslo, od 1 do 6. A on se rozhodne, že pískne a řekne nějaké číslo. To číslo řekne třeba 5 a hráčka, která má číslo 5, tak musí okamžitě sprintovat k němu a tím pádem hraje to družstvo útočící přesilou. A nebo neřekne a hrají 6 na 6. Jo? Takže tady má takové jakoby. A pak tam měl ještě další varianty, které tam budu vysvětlovat vám, protože holky se na to úplně netvářily, tak jsme říkali tu jednodušší variantu. a tady zase tlačil na střední spojku, aby pivovala do té chvíle, dokud neudělá rozhodnutí. Thank you.
6 against 5, I think it's clear what we want to do there. And I just show on the board what we are doing against 6 against 6. A že vám chtěl ukázat právě koncept, jaký oni mají v tom rychlém útoku, že když jsme to hráli 6 na 5, tak tady jste viděli samozřejmě, co bylo cílem, a teď bych vám chtěl ukázat různé varianty příště 6 na 6. It depends on what kind of defense we play against. But what is always the same is that the ball is very long on center back, and that the pivot, the line player, always moves in the center. A je samozřejmě rozdíl podle toho, jaký se hraje obranný systém, jestli je ofenzivní nebo defenzivní, ale co je neustále stejné, tak je to, že střední spojka má balón co nejdýl a aby mohla trefit to správné rozhodnutí a ten pivot to vlastně tahá dolů do středu a poté se teprve rozdělují útok. Against the 3-2-1 defense or 5-1 defense, we move with the line player to this position, yeah, and we try to set the block there to attack, yeah, and maybe at first to play this, yeah, with the line player. A pokud jsou ofenzivní obrany 1-3, případně 1-5, tak neustále hledají pozici takovou, ale že pivot jde jako první varianta do odboku a řeší právě s tou střední spojkou, která jde kolem toho odboku. A jak vám tady ukázal, samozřejmě tam bývá hodně varianta, že dochází k obraně přebrání a pivot podbíhá i úplně sám. If it's not working in the first situation, yeah, we so like the defense did it very good, yeah. Then we against offensive defense, we bring the ball out, yeah, to attack or go in the center, and the line player moves here. So in offensive defense, we will open the space here for attack or for just continuing to play. V té ofenzivní obraně, když samozřejmě ta obrana to poprvé brání správně, tak jak má, tak posílají balon dál a vrací to zpátky na ten střed a snaží se atakovat ten obran na tom středu a s tím, že nechávají pivota podbíhat do volného prostoru. V podstatě hráč nám bude atakovat tento prostor a vlastně ten nám podbíhá buď na jednu stranu, případně na druhou, do zcela volného prostoru, jako by do protipohybu toho hráče. For the people that are here tomorrow, I can also show it on video. A ti, kteří tady budou zítra, to znamená A licence, a tak to budou mít zítra i na videu ukázané, jo, přímo v herních situacích. And against 6-0, yeah, we also have it like this, and we have 2 or 3 options, yeah. First option would be line player moving away, yeah, and then attacking on number 3. Yeah. A při situaci 6 na 6 se snaží dostat při první variantě pivota pryč od té střední spojky, aby tam byl prostor pro činnost 1 na 1, aby vlastně odklidil toho obránce. Or if we see they are a little bit on my meter, yeah, if the defense is on my meter, we bring the ball out to left or right back with attacking to the center and moving here for, yeah, maybe they move with them or we have this situation or to continue the play. Při situaci 6 na 6, kdy obrana je vyloženě defenzivní, tak se snaží vyklidit toho pivota pryč, aby tam byl prostor pro 1 na 1. Pokud ale ta obrana je trošku ofenzivnější, to znamená třeba na nějakých 9 metrech, tak zase se snaží tam udělat prostor pro činnost na 1 na 1 tohohle hráče a zase se tam otvírá prostor pro podběhnutí pivota do prostoru proti pohybu té spojky. It's a very simple and easy concept, but if it's fast break situations, there is a lot of information for the player and it's very fast, and then it will quite often work because normally they could just make a switch or something, but in fast break situation there is so much pressure, there's so much fast decision making that this easy concept will likely work. Že je to velmi jednoduchý koncept, který je opravdu jako velmi jednoduše proveditelný.
viditelný, ale je o to funkční, o to víc, co je to právě v tom rychlém útoku, protože tak jak vám třeba v postupáku nebo proti postupáku se obrana vymění, budou přebírat, budou mluvit, tak v tom rychlém útoku samozřejmě nestihnou. Takže může dojít vlastně okamžité výměně hráčů, kteří tady budou čekat a právě to podběhnutí toho pivota vám tam udělá velkou práci. Takže tady tyhle jednoduché principy vám budou v tom rychlém útoku samozřejmě fungovat více než na postupáku. Okay, for this session we are now finished and yeah, we will see each other in the afternoon with 6-0 with defense and with playing a superior number. Thank you for your attention.